krása jižní Moravy jsou stráně, luhy, sady, kde v klidu míru dozrávají naše vinohrady. Krása jižní Moravy je země vínem křtěná, každou duši naladí, budiš pozdravena. Krása jižní Moravy jsou básně, písně, kroje, když dědictví rodičů je nám posvátným zdrojem. Krása jižní Moravy je hlaholicí psaná, Cyrilem a Metodem Rastislavem zvaná. Krása jižní Moravy zní, když hudba hraje, když muzika rozjaří starší i ty mladé. Krása jižní Moravy je pojmem nejslačím, když si stařec notuje s dětskem nejmladším. Ústy básníka, ale i písní, která nejednou zrodila se na dně poháru jiskrného a třpitivého vína, dá se vyspívat krása moravského Slovácka. Kdo jednou v půdě s malovaným žůdrem ochutnal víno z dubové bečky, na zdraví všem připil a zaposlouchal se do písní vytrysklých z radosti i smutku, ten jistě zakusil, jak opojné je toto spojení. Při písni a nad sklenkou vína se zrodil i pěvecký sbor mutěnských mužáků. Snoubí se v něm dvojí potěšení, ze zpěvu a z dobrého vína. A kus této krásy a opravdové čisté radosti chce přinést vám všem. Dnes vás mužský sbor z Mutěnic zve na mutěnské hody.
Vítězské hody jsou hody kateřinské podle patronky kostela svaté Kateřiny Alexandrijské. Průběh hodů asi nemusím úplně rozebírat, je dost podobný ostatním hodům na podluží. Několik odlišností tu ale je. Mutěnské hody jsou totiž posledními hody v regionu a uzavírají hodovou sezónu. Svátek svaté Kateřiny je 25. listopadu. Hody se tedy odehrávají tradičně na slavnost Krista Krále a další neděle je už první neděle adventní. Co to pro naše hody znamená? Za první, máju stavíme už na zahrávky. Proč? Protože týden po hodech jde do té stejné jamy vánoční strom. Abychom si ji tedy užili, tak proto ten měsíc před hody. Za druhé je fakt zima. Ale aspoň nemusíme řešit, jak v hody bude. Prostě vždycky je zima. Naši chlapi tady umírají úplně v těch kaťách. Oni na to nejsou zvyklí. Děvčata jsou v hody ke kroji vybavená pletenými rukávy a musí si dávat dobrý pozor, kolik čaje nebo svařáku vypijí, protože v naše hody to opravdu nevypotí. Hodně záleží, jak daleko od sebe bydlí stárky a stárci, to se pak k radnici a následně na sál dojde buď zašera, nebo úplně po tmě. Možná se podivíte, ale věřte tomu, že sníh je lepší než déšť. Z koláčů se odfoukne a ze záhybů sukní vytřepe. Zaslechla jsem kdysi rozhovor dvou mužů, kdy jeden říkal, proč si ty hody nepřehodíte na léto? A ten druhý mu odpověděl, ale dejte pokoj ty vaše letní hody, víno máte teplé, všecí smrďá. Takže asi tak k termínu našich hodů. Nám to na kaču nevadí, umíme si ty hody udělat pěkné. Asi nejvíc se všichni těší na nedělní průvod a nehledě na zimu ten několikahodinový maraton absolvují. Proč? Protože se těší, jak se představí stárci, kteří si tradičně připravují veršované uvítání a někdy i aktuální zhodnocení příprav hodů. Chasa zaspívá. Mutěnští mládenci, kde vy máte stárka, leží za humnama, pije vodu z járka. Stárek odpovídá. Mutěnští mládenci, tady máte stárka, neleží, nepije žádnou vodu z járka. A pokračuje například takto. Vítám vás tu všeckých, děcka aj dospělé, nemyslel jsem, že se zasej tady sejdeme. 4 roky utékly, zase jí tu stojíte. Doufám, že už naposled na mě tady hledíte. Byl podruhý stárkem. Máju máme vysokou, problém to velký byl. Nebylo jeřábu, který by ju postavil. Snáď nám dnes nic večer zábavu neskazí, nikdo si nos nezlomí a zub nevyrazí. Chválím našich mladých, že v kroji chcou chodit, už možem my staří konečně saženit. Děkuju rodičům za dost trpělivosti, za to, že mám furt kde složit svoje kosti. K motřence velký dík za košele žehlení a taky babičce za starost a pečení. Muziko, zahraj mě valčíček polečku, pak půjdem pod kostel pro moju stárečku.
Pravdou je, že v dávných dobách končily mutěnské hody smutně. Tak, jak se zpívalo, na tu svatou Katerinskou neděli zverbovali mě husáry na vojnu. Na vojnu odcházeli mládenci rovnou z hodů. A hodové lásky měly jen krátkého trvání. Radost a zalíbení vystřídalo loučení a smutek.
až větší vyroste. Takže i když se zpívalo o vojně, tak určitě neskončíme smutně. Hody jsou vždycky o dobrém vínu s přáteli, o setkání s rodinou, i s těmi, které jsme dlouho neviděli, o krásné písničce a nádherných krojích. My v Mutěnicích se snažíme toto všechno uchovat a rozvíjet. Takže až vám bude za podzimních plískanic smutno, dojeďte se rozveselit na Mutěnské hody.
Moc děkujeme za prezentaci obci Mutěnice. Zase jsme se dozvěděli něco trošku nového z jiného rožku našeho krásného podloží. Ale teď už mi dovolte, abych vás pozvala do jižních Čech, do Lomnice nad Lužnicí. Je už takovým zvykem nás podlužáků, že si ke svým svátkům a radostem zveme hosty. A mezi ty, které se k nám vrací už po několikáté, právě patří jihočeský folklorní soubor Javor. Jako známe, jsme si je dovolili zařadit i do programu Dědinečko moja, i když nejsou tedy z našeho regionu. A město Lomnice nad Lužicí, kde soubor sídlí, není vesnicí, ale vlastně městem v jižních Čechách, ležících o asi 10 kilometrů od Třeboně. Každoročně tam na Farské louce probíhá folklorní festival U Zlaté stoky, což je umělý průplav, vybudovaný už Štěpánkem Netolickým, který napájí vodou soustavu jihočeských rybníků. Jezdíme tam moc rádi, pojedeme tam i letos v létě, a tak jsme rádi, že Javoráci mohli přijet k nám. Srdečně vás vítáme a snad se vám u nás líbí. Thank you.
mám tady moje zboží. Víš co, Kristýnko, půjdeme spolu a zkusíme to ve dvou. Hezké spolu
Já moc děkuju souboru Javor a Javoráček z Lomnice nad Lužnicí. Ráda bych se s vámi pro tuto chvilku já rozloučila. Za chvilku tady začne další pořad folklorního festivalu, soutěže ve zpěvu. Soutěžící se připravují. Tento pořad bude konferovat Zuzana Káňová Studená, takže spolu se zase potkáme až večer. Poprosila bych pány ve zvuku, aby nám pustili nějakou muziku a za chviličku se tady potkáme znovu.